Papi? Jesse! No, tu som! Ahoj, Loli! Proč tu je stěna? Proč se tě nemůžem dotknout? Ani já těba! Musíme to asi obísť! Tak pojďme, ale ako? Ahoj! Dobre, poď, pokračujme ďalej. Dobre, ale odkiaľ? Tadiaľ to, poď. Tak idem za tebou, dobre? Tu sú sklá. Tak, tadiaľ to, to asi nepôjde. Musíme sa vrátiť. Tu som ja. A ja? Ahoj. Je tu krásně, ale já se nevím dostat von. Loli, společně to zvládneme. No to určitě, ale ako? Nevím, ale... Počkej, Flopy. Pojďme tady dělto. Super. Tu? Už určitě budeme blízko. Myslíš? Ano. No, Flopy, tady dělto to asi nepůjde. Ne, nepůjde. Tadiaľ to! Áno, tadiaľ to! Naozaj? Áno. No. Opatrne. Ahoj, Loli. Poď sem! Idem. Loli, poď! Mám pre teba prekvapenie. Idem. Pozri. Východ! Kamaráti! Poďme! Myslíš, že ideme správne? Ja dúfam, že áno. Ďalšie sklo. Už sme tu! Naozaj? Máme východ! Wow! Pozri, Loli. Je to tu nádherné. Co teda je? Vidím kolotoče. Koníky. Loli, pojďme se povozit? Pojďme. Pojďme. Flopy, to jsou koníky. Ano. Však si zajazdíme. Ano, jdeme na to. Tak pojďme. Já si vyberám toho červeného. Já toho modrého. Tak pojďme. Jsi připravená, Loli? Ano, jsem. A já. Můj koník, jaký je pěkný. Aj můj, já pořád jako ladíme, je červený. Wow, Flopy, tu je nádherně. Ano, je. A můj koník je rychlejší jako tvoj. Ale já tě určitě predbehnem. Ne, nepredbehneš ma. Ale postažím se o to. Dobré. Můj koníček, můj koníček. Ahoj, Loli. Ahoj, Flopy. Loli. Ano, Flopy. Vidíš tam ten kolotoč? Vidím. Půjdeme společně naň? Pojďme. Pojďme, kamaráti, pojďte s námi. Pojďte s námi. Jej, Loli, já se tak těším. Kalypso je můj obľúbený kolotoč. Aj můj, Flopy. A už ideme. Už ideme. Wow. Ideme vyššie. Ano. Odtiaľ to uvidíme celý Winter Wonderland. To naozaj? Ano. Ideme ešte vyššie, Flopy. Pozri sa! Áno, keď sa zotmelo, je to tu ešte krajšie. To je pravda. Dáme ho na duky, Flopy? Áno, na 3, 4, 3. To je zábava. Pozri sa na oblohu. Loli, až sa mi z toho točí hlava. Ale po celej hore to je zábavnejšie. Wow.
chlapi, tam jsou ty koníky, na kterých jsme byli. Co kdyby jsme jim zamávali? Ano. Ahoj, koníky! Loli, už to asi končí. No, to už tak skoro. Asi nie, chlapi, ještě pokračujeme. Chlapi, ale mě se toho nějak krutí v hlavě. A i mě. Ale je to sranda. No, to je. Tak to byla jazda. To teda bola. Tak hor sa na ďalší kolotoč. Poďme na to. Áno? Vidíš to, čo ja? Áno, ale kto to môže byť? Neviem, ale kýva nám. Poď, ideme to zistiť. Tak poďme. Ahoj. Loli, veď to je Yeti. Ahoj, Yeti. Yeti, prosím ťa, poradil by si nám cestičku, kadiaľ máme ísť? Kadiaľ to? Dobre, Loli, poď, ideme. Určite tam budú super kolotoče. Ahoj, Yeti. Kamarádi, ideme na horskou dráhu! Já jsem si to tak užila. Loli, pozri. Další kolotoč. Pojďme do toho. Pojďme. Víte, kam máme teraz namierené? Na breakdance. Už se těším. A já. Pojďme. Pojďme. Už určitě půjdeme. Ano. Já se těším, chlapi. A já. Chlapi, to se nám bude teda ale poriadně krutit v hlavě. To teda ano. Cítě tanečníci, keď tancujú breakdance? Neviem. Tak to musí byť ale riadna sranda. To teda áno. Loli, až sa mi točí hlava. Aj mne, chlapi. Už je mi dobre. Tak poďme na ďalší kolotoč. Poďme. Nějaký vodca slonov. Naozaj je tu úžasný výhľad. Chcela by som tu bývať. A u vás v Loliove máte nějaké kolotoče? Áno, a
ale všetky jsou červené samozřejmě. To jsem si mohl myslet. No. Vidím horskou dráhu. Na které jsme už byli. Ano, tam je hrad, pozri. Jaký krásný. Mm-hmm. A tam je nějaká princezna. Ano, veď jedna sedí vedle těba. Popilo lišťanke zpěvají, na bubnoch si bubnují, na trubke si tru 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 tru. Na gitare br br brnkají, tu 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 tu. Loli, to bol úžasný deň. Áno, ako sme sa poriadne zabavili. Áno. Určite sa príde zabaviť aj vy. Áno, kamaráti. A keby ste ma hľadali, tak F, L, O, P, I. Ahoj!